Dobrý den. Hledáte dům na Jižní Moravě, do kterého se můžete nastěhovat i hned bez řešení rozsáhlé rekonstrukce? Tak potom vás vítám v obci Kostice. Obec leží 10 minut cesty od města Břeclav. Žije zde přibližně 1900 obyvatel. Samotný dům se nachází na zastavěné ploše a nádvoří o výměře 216 metrů čtverečních. Šířka pozemku je zde zhruba 10 metrů. Za domem se nachází zahrada se skleníkem o výměře 372 metrů čtverečních. Současná podoba domu se datuje k roku 1963, kdy došlo k dostavění druhého nadzemního podlaží a prostorné chodby. Dům dále procházel postupnou rekonstrukcí, kdy v 90. letech došlo k výměně fasády s jejím zateplením a dále došlo k výměně střešní krytiny. Mezi poslední zásahy patří výměna oken za plastová, včetně venkovních rolet a výměna elektroinstalace. Do domu se dostanete průjezdem. Nasleduje prostorná chodba s úložným prostorem pod schodištěm. Chodba vás následně zavede do všech částí domu. V prvním nadzemním podlaží jsou 3 obytné pokoje, kuchyň se spíží, koupelna, prádelna a WC. Po schodech se dostanete do druhého nadzemního podlaží, kde je momentálně jeden obytný pokoj. Možností je dobudování dalších pokojů v prostorách současné půdy o celkové výměře zhruba 67 metrů čtverečních. Dům je z velké části podsklepený. Jsou zde celkem 3 místnosti, prostor pro přívod vody, plynový a elektrický kotel. Zaujal vás tento dům? Pokud ano, tak mi napište a sejdeme se zde na osobní prohlídce. Váš realitní makléř Petr Buček, Remax Deluxe, Brno.